Spravedlnost není. Co kdybychom si spravedlnost zjednali sami? Trochu jiný hrdina. Budem vystupovat jako padouši, ale jednat jako hrdinové. Trochu jiná pravidla. Jsou ulice skutečně tak bezpečné, jak tvrdíte? Ten zelený sršeň je jenom recese. Dostali jste pigáro! Bosovi podsvětí dojde trpělivost, domluví si s ním fingovanou schůzku a zabije ho. Odměna 1 milion dolarů. Zelený sršeň. Příští neděli na Nova Cinema.